Tak čau, tak to tady dneska uzavřeme latéčkem, laté 2-4. Asi taková nejvíc pozměněná nebo nejvíc novinek v laté 2-4 se týká právě laté a Tracy, takže laté je jedna z těch dvou věcí. Teďka bych řekl, že laté je v podstatě úplně nejlepší šablonovací filtr na světě. Jako úplně bezdivát to... se vážně. Věci, které byly dobrý na laté, vždycky tak byla, no z mýho pohledu aspoň, že to používalo PHPčkou syntax, že se člověk nemusel učit něco úplně novýho. Byly tam nějaký, tak byla tam poměrně velká expresivnost, kde jste mohli používat nějaké ty N atributy, N makra. A spousta věcí bylo navrženo fakt tak, jak byly potřeba z praxe. On ten vývoj byl poměrně dost krkolomný, prostě od něčeho, co úplně prapůvodně vzniklo jako vlastně demo, jak je šablonovací systém zbytečná věc. tak se z toho stál jako dneska plnohodnotný šablonovací jazyk. A já vám ukážu ve stručnosti pár novinek, které se tam objevily. Je to tohleto, tak to rychle přešete a můžeme jít na pivo. Dobře, jenom to postupně. První taková věc je, že LaTeX generuje teďka poměrně pěkný kód. To, co lezlo z LaTeX ven, nebylo nikdy jako předmětem toho, že by to člověk nějak studovat nebo se z toho učit. Tam vlastně používali se normální funkce, nebylo to ani obalené do nějaké třídy. V minulé verzi se vlastně celý výstup obalil do třídy, protože se zjistilo, že je to tak rychlejší. Jo? Prostě čistě z výkonnostního důvodu. Nicméně stále to generovalo nějaké globální funkce. Dneska to generuje kód, který vypadá úplně jinak. Já vám tady ukážu, to je příklad kódu dřív laté, určitě jste někdy do toho nakoupili, nebo když jste něco debugovali. Ono, to, že to bylo takhle nahuštěné, to byl v podstatě záměr. Protože to, že takhle nainlinujete, tak mělo smysl kvůli výkonu. Dneska už je situace zase trošku jiná, PHP se chová jinak, je normálně běžný mít nějaký obscure cache a tak dále, takže má smysl se i trošku dívat na to, aby to vypadalo líp. Takže dneska v podstatě stejná šablona už připomíná spíš jako pěkně naprogramovanou třídu. Je to něco podobného, jako když se podíváte do vygenerovaného kontejneru. Kdybych to trošku zooml, abyste to viděli, tak třeba takhle dřív vypadala nějaká definice bloku, takže prostě inlinovaný věci, které měly za úkol prostě fungovat naprosto co nejrychleji. A dneska tatáž věc jsou prostě jasně pojmenované metody, nějaké třídy, které když vám tam vyskočí chyba, tak se daleko lépe zorientujete v tom, co to je. I takové ty výpisy, tam v poznámce máte uvedeno, na kterém čísle řádku zdrojové šablony k tomu dochází, abyste se to mohli lépe zorientovat. A další takovou důležitou novinkou je content type checking, to znamená zjišťování věcí, které mohly způsobit, že jste měli v aplikaci třeba nějakou díru, ani jste o tom netušili, protože to si vždycky docela zakládalo na tom, že je to bezpečný. Bo vlastně ne, celkově si zakládalo na tom, že funguje tak nejbezpečný, jak jen může, takže tam patří to automatické eskipování, kontextově senzitivní eskipování, což jsou do dneška jako celkem ojedinělé featurey, které jinde moc nenajdete. A ten content type checking se týká věci, která mohli zase vytvořit nějaký blok uvnitř divu, což je naprosto v pořádku, v tuto chvíli se ta proměna escapeuje tak, že to je nějaký HTML text, takže se tam budou escapeovat podle toho příslušné znaky. A mohlo dojít k tomu, že jste použili tady tenhle ten blok uvnitř, takhle uvnitř nějaké značky, což ale automaticky způsobí problém, protože logicky to první D bude součást tohoto atributu content a to ostatní, co je to var, to už funguje, to už těžko říct, co je, bude se to považovat za nějaké atributy. Je to něco, co nechcete, je to překlep, dá se to vyřešit tím, že tam doplníte tam uvozovky, když to půjde do uvozovek, tak to bude fungovat. Tohle to vyžadovalo nějaké úpravy, takže je možný, že prostě budete narážet na to, že vám to teďka řekne, hele, ty jo, tam máš nějaký content type špatně namixovaný a tak dále, což je dobře, jo. Ale celkem bych řekl, že jsme to upravili takovým způsobem, aby k nějakým false
false varování dokázalo téměř úplně minimálně. A když jsou to nějaký mixy kontentů, kterým on rozumí, tak on si s tím kolikrát i dokáže poradit. Takže když namixujete nějaký kontenty, které se úplně nedají dát dohromady, tak vás třeba upozorní, hele, nebo vás to ani neupozorní, on to samo automaticky opraví. S tím funguje, s tím souvisí trošku podobná věc, ale je to něco úplně jiného. A to je používání modifikátorů, kde taky, kde se začalo dělat to něco jako content type jacking. To znamená, máte modifikátor, který je určený k tomu, aby pracoval třeba nad HTML a jeho výstupem je třeba HTML nebo text nebo něco takového, tak ty modifikátory nebo respektive filtry to dokážou dneska říct, čím pracují, jak ten typ upravují a tohle to pak může čekovat. V tuhle tu chvíli to čekování je implementované u blokových, u bloků, takže ve chvíli, kdy já budu mít nějaký takovýhle text a teď tam použiju ten filtr upper, tak ono by to vypadalo jako, že to je vlastně v pořádku, že se mi tam zvětší ten text, ta velká písmenka, ale ve skutečnosti ono to zvětší úplně všechno, jo? Takže tam bude zvětšeno i to span, i to class a tak dále, což je věc, kterou úplně nechcete. Teďka vy si řeknete, OK, ale tohle to já bych nikdy neudělal, já bych ten upper takhle nepoužil. Jenomže, když bych tam měl vnitř na span, jo? To je přece do očí bijící. To je pravda, ale kdybyste tam ten span neměl a měl tam ten výpis proměnné, tak vám to v tu chvíli nedovede, že to je taky špatně, protože ta proměna v sobě může obsahovat znaky, které se escapují na entity. A v okamžiku, když se vyescapují na entity, tak se vlastně zvětší ta entity, takže tam bude jako ampersand velké E, velké T. Faktem je, že HTML 5 tady s tímhle tím počítá a všechny tyto entity můžou být zapsány i velkýma písmenkama a je to HTML 5 validní, bude to fungovat, v XHTML netuším, o tom asi těžko. A, takže jako není to nějaká zásadní chyba, ale taky součástí toho var nemuselo být nutně HTML, které vyeskypovalo to neté, nebo to laté, mohlo to být nějaká vaše proměna, která už se třeba neeskypovala. Zkrátka on vás na tyhle ty věci upozorní. A vy to můžete vyřešit například tak, že tam vložíte strip HTML, to znamená odstrání to HTML a v tu chvíli vám všechny tyhle ty filtry budou fungovat automaticky. Je dost možný, že toto bude právě taková ta věc, na kterou budete narážet, pokud používáte takový ten princip prokopírování H1 do titlu a zavoláte na tím strip tax, tak vám to řekne, že místo toho strip tax máte použít strip HTML. Takže to je možná v praxi jako věc, kdy narazíte a vlastně v tu chvíli si uvědomíte, že jste tam měli jako problém a nic jste o tom vůbec netušili. Ono teda, kromě toho, že to stripne toho ten malo převedená velká písmenka, tak tam funguje i potom ten poslední krok, kdy se to zase escapeuje do toho požadovaného kontextu, což se děje automaticky. Nové makro se jmenuje import. Vy když jste chtěli nahrát nějaký soubor a ten soubor obsahoval bloky a ty bloky se měly používat v vašem kontextu, tak na to existoval include block. A include block byl takový hybrid, že on na jednu stranu fungoval jako include, to znamená natáhl i ten obsah toho souboru, který vykreslil a zároveň natáhl ty bloky. Import se liší v tom, že natahuje jenom ty bloky a ten obsah, který v tom souboru nehledí. Dost často v tom include block byly třeba definice těch bloků, ale v podstatě to mohlo tím pádem dotáhnout nějaký white space, který byl mezi těma blokama. Stejně tak tam byly ten název to include block nebyl úplně zřejmý, protože člověk nevěděl jednak, jestli je to block nebo blocks, co to přesně dělá, takže ten import by v tomto případě měl tyto problémy vyřešit. S blokama souvisí i to, že dneska můžete v definici bloků, tedy u Macra Define, můžete uvádět názvy proměnných. Vy když jste inkludovali, ať už to byl soubor, blok nebo cokoliv, tak jste mohli vždycky za tím názvem uvádět názvy proměnných, které se do toho bloku vkládaly. Takže jste dali název proměnné, šipečka, její hodnota. Název proměnné, šipečka, její hodnota. Dneska je možné přímo takhle v té definici toho bloku definovat ty jednotlivé proměny úplně stejně, jako jsou to parametry funkce. A potom vy jenom uvádíte ty jednotlivé argumenty a nemusíte vlastně uvádět jejich název a potom můžete tyhle ty bloky používat. Já tady mám jeden takovýhle příklad, je to přímo ze sandboxu, tam je to použité, tam je ten přidašovací formulář sign:in a tam vždycky od nepaměti je taková ta jako vykreslení přes kontrol. A nebo jste mohli includnout nějaký soubor a přidat mu
předat mu jako parametry, které název formuláře, který se má vykreslit tou jeho šablonou. Tak teďka je to přepsané na to, že se importne tady to components form latte a nainkluduje se blok, inkluduju blok, a toto je vlastně parametr, který přidám do toho bloku, takže já ho nemusím pojmenovávat, tak se ten parametr jmenuje, uvedu přímo jeho hodnotu. Potom takhle nějak vypadá ta definice, já si pojďme, jestli tady mám větší, jo, mám tady větší. Takže vy si jim definitujete blok, který se jmenuje form, takže to je ten, tady ten include form, tak blok form. A tady mám sign form, takže v proměnné form bude řetězec sign form. Jo, a dřív by bylo potřeba napsat tady form, šipečka, sign form, teď to není potřeba, teď stačí jenom sign form a jde to do proměnné form. Takže takhle je možné si pohodlněji používat nějaké předpřipravené bloky, které vám řeší například inkludovat, například vykreslování formulářů. A to je právě potom ten příklad to použití. Dobrý je ty importy uvádět úplně nahoru, úplně na začátek. Ony se potom zpracují vlastně ještě dřív, než se volá extendování. Takže potom mají jako vyšší prioritu, můžete připisovat i bloky, které jsou v tom nadřazeném layoutu, než kdyby to bylo napsáno tady na tom include. Já jsem tady ještě často přidal takový příklad, ten bootstrap form latte jsem přidal teďka do sandboxu, já jsem to používal na školení a my se ptali, kde se k tomu dostanou, tak tam je předpis, jak se dá vykreslovat formulář pro bootstrap. Takže potom, když to refreshnete, tak to bude vypadat, tak to bude mít ten design. Tak, co jsou tam novinky, tak tohle je věc dlouho chtěná, očekávaná, kterou implementoval tady David známý jako Matěj. A je to možnost používat modifikátory na libovolné výrazy uvnitř prostě toho celku. To znamená nejenom modifikátor, který se týká toho makra jako celého, ale můžete na libovolné menší části volat klasické modifikátory. A další takovou novou věcí jsou providers. V podstatě providers řeší takovou věc, že spousta maker, které používáte, potřebuje přístup k nějakému globálně známému objektu. Jo? Takže když máte makro control, tak ono vyžaduje, že tam bude nějaký objekt, který prezentuje aktuální control nebo presenter. Když máte makro cache, tak ono potřebuje vědět o tom, kdo bude ta cache storage a tak dále. A tyhle ty proměny se vždycky vkládaly do šablony tak, že začínaly jich nazvím podpržíkem, tím pádem to byla jakoby systémová proměna. A chtělo to nějaké obecnější řešení, takže obecnější řešení jsou tady tyhle ty providers. Prostě dneska jednotlivá makra si takhle šoupnou objekty, které chtějí. Tyto objekty jsou nadále použity úplně globálně, takže zmizely všechny takové ty problémy, kdy jste si museli někam do inkludovaného souboru strkat podtržítko form, aby vám tam fungovaly makra a tak dále. To je pryč, protože tyhle ty providery jsou k dispozici všude. S tím taky souvisí, že může třeba používat automatické extends i bez presenteru. To znamená, otevřete šablonu, ta šablona v sobě nemá extends napsáno, ale stejně od nějaké extendu. Takhle funguje drtivá většina prostě šablon, které používáte v presenterech, extendují od nějakého standardního layoutu. Tak dneska se to dá udělat tak, že připojíte provider, který se jmenuje Parent Finder, přímo toho využívá a je to nějaká funkce, která dostane jako parametr šablonu a má vrátit název toho layoutu, který se použije. Takže dá se říct, že dneska všechny featurey, které prostě latte v sobě má, tak už má i přímo ten základní latte bez potřeba kombinovat to s latte application. Je také možné renderovat jeden samostatný blok, takže metodou render, kterou renderujete soubor, tak tam je vždycky render má první parametr je název šablony, nebo soubor se šablonou, druhým parametrem jsou parametry, které tam přidáváte a třetím parametrem může být ten název bloku, který chcete jenom vyrenderovat. Včetně toho, že on respektuje i extends, takže pokud tu šablonu, kterou renderujete, tak ona od nějaké jiné extenduje, tak se aplikují všechny ty extendy a vyrenderuje se ten skutečný blok, který by se vykreslil, kdyby to bylo součástí kreslení celé stránky. Už změnou je, že content type dneska má platnost jednoho bloku, takže pokud ho použijete úplně na začátku souboru,
protože říkáte, že třeba ta aktuální šablona je napsaná v XML, nebo je to JavaScript, nebo něco takového, tak pokud to použijete uvnitř bloku, tak to platí jenom pro ten blok. To se týká takových těch situací, kdy chcete vytvořit skutečně třeba soubor, který obsahuje několik různých definic bloků, který budete potom importovat, a některé z těch bloků jsou právě pro použití uvnitř JavaScriptu, jsou to nějaký JavaScriptový snippety nebo nějaký kaskádový styly a zbytek je HTML, tak u těch jednotlivých bloků si můžete ten content type přepnout. Ale pokud neznáte makro content type, tak asi tak si je zapamatujte, protože je dost možný, že právě díky té kontrole toho inkludování bloků a content typeů ho budete potřebovat, protože například pokud máte nějakou stránku, kde uvnitř elementu script si inkludujete jiný soubor, tak on vám řekne právě tu chybu, že používáte nekompatibilní blok, protože on automaticky u každého souboru předpokládá, že to je HTML. I když v něm máte napsaný JavaScript, tak on předpokládá, že to je HTML. A ono s tím předpokladem i vyrenderoval. To znamená, on tam pro escapování a pro parsování používal všechno, jako kdyby to bylo HTML. Když ho potom inkludnete dovnitř nějakého skriptu, tak vlastně je tam bezpečnostní díra, jo? Protože se nepoužila správná funkce při generování toho souboru. Takže uvnitř těchto souborů potom bude potřeba úplně na začátek napsat jenom content type JS, nebo ne, content type JavaScript tuším, nebo content type XML a tak dále. Takovou drobností je, že podobně jako, nevím, jestli to znáte, for, když máte if a lomeno if, tak lomeno if tu podmínku může mít i na konci uvedenou. To se hodí v situaci, kdy tu podmínku zjistíte až v průběhu toho ifu. Například do takového ifu obalíte nějakou tabulku, kde je hlavička, renderujete tam nějaký výstupy, pak je patička té tabulky, a teprve až to renderujete, tak zjistíte, jestli v té databázi vůbec má nějaký záznam. A tak to celé obalíte do ifu a ukončovací značky if dáte, jestli byl nějaký count záznamu nebo něco takového. A když to splněno není, tak on to celý vyhodí z té stránky. To tež se dá používat u while, ale u toho while je to věc, která je trošku známější běžně programátorům, protože to je vlastně klasický cyklus do while. Takže tímhle tím způsobem můžete zapisovat. Makro capture, které slouží k tomu, abyste nějaký blok zachytili do proměnné, tak v případě, že ho použijete uvnitř HTML, tak tu proměnou zabalí do toho objektu net runtime HTML, aby v případě, že ji potom někde používáte, vykreslujete, aby nedocházelo k jejímu dvojitému escapování. Novinkou je operátor in, což je, myslím, takové historicky třetí nebo čtvrté rozšíření toho jazyka tlaté oproti standardnímu PHPčku, a je možné to použít nějakým způsobem. Takže je to vlastně obdoba in array, akorát že in array je jedna z těch mnoha funkcí PHP, která má tam jako poslední parametr, kde musíte dát true, aby fungovala správně. A je to trošku šitelnější to zapsat tímto způsobem. Věc, která se tam nově čekuje, tak v případě, že vytvoří, když uděláte for each, ten for each vám vlastně vytvoří novou proměnu. Vytvoří to proměnu lang, případně dvě proměny, když máte for each klíč, klíč, šipečka, hodnota. A může se stát, že omylem si jedným způsobem připíšete nějakou proměnu, která je pro vás důležitá. Jo? Vy si v presenteru přidáte do šablony proměnu lang, kde je jazyk celé stránky, kterou všude používáte. A někde bočním sidebarou chcete vyrenderovat všechny podporované jazyky, uděláte tam for each lang slash slang, a tím si vlastně přepíšete tu důležitou proměnou lang na nějakou úplně jinou hodnotou. A doteďka to bylo jako těžké zjistit, a dneska vám to řekne, hele, ty jo, přepsal jsi to. V tomto případě můžete použít, je tam novinka, takový svislítko no check. Nouček znamená jako načipuj to, neřeš to, ale mě nenapadalo fakt takový jiný důvod, protože jste používali tady nouček, to je poměrně užitečná věc. Breaklines je náhrada za nl to br, protože pokud jste si někdy pokoušeli použít nl to br, tak určitě jako víte, že to není vůbec jednoduchá věc. Správně to zapsat, vysvětlit mu, že něco nemá escapovat, protože má escapovat a tak dále. Máš takže tam obráceně, ne? Bude to jedno. Ono je to možná úplně jedno, já nevím, to je.
Ano, obecně, totiž do toho NLBR musí lézt pouze čistý text. Jo. Pokud byste do NLBR dali HTML kód, tak to prostě nemůže fungovat správně. Protože on jediné, co dělá, tak zaměňuje lomeno N za HTML značku BR, ale nekontroluje, jestli to lomeno N je uvnitř značky nebo uvnitř čehokoliv nebo uvnitř nějakého atributu. On to zamění kompletně, takže aby to fungovalo, tak do toho musí čistý text. A to Breakdance dělá to, že prostě předpokládá čistý text, zamění to a pak teprve, nebo prvně to escapeuje a pak to teprve zamění. Takže tím pádem to funguje. A ještě tam přibylo len. Len se dá použít nad řetězcem, nad polem, nad iterátorem a tak dále. Takže to je taky celkem věc, která tam docela chyběla. Spaceless je nové makro, které odstraňuje v určitém, tam kde ho použijete, tak odstraní všechny zbytečné mezery, nebo všechny mezery, které lze celkem jako v klidu postrádat, aby to nezměnilo význam. Dá se to použít i třeba jako N spaceless, takže můžete to někde tímhle tím způsobem používat. Co je na tom dobré, takže to probíhá jako v compile timeu, takže ono vlastně odstraní ty mezery z toho, co zná během kompilace, ty zbytečný. Takže vy se klidně můžete třeba, když děláte nějakých hodně tam nějakých atributů, teď nějakého divu a teďka to rozepíšete do hodně řádku nebo něco takového a pak vám vadí, že je to strašně jako rozvlákle v tom výstatku, že patříte mezi takové ty hráčičky, co prostě řeší výstup, a takový ty perfekcionisté, tak ten spaceless vám na to může pomoct. Ale zároveň tím, že to compile tam, tak pokud v tom vypisujete nějaké proměnné, tak na ty proměnné se to neaplikuje, protože jejich hodnota je známá až během runtimeu. Nově String Loader umožňuje, kromě toho, že dáme, umožňuje takhle, v konstruktoru můžeme dávat pole. Totiž klasický String Loader funguje, to je věc, která existuje hlavně kvůli testování a debugování. Takže vy si zapnete String Loader a potom můžete, tam přidáváte compile nebo render a jako název šablony dáte string. Jenomže ve chvíli, kdy ta šablona chce používat nějaký extends, include, import nebo něco takového, tak už to šahá po normálním souboru, už ten String Loader nepomůže. Tak z toho důvodu, nebo šahá po normálním, nešahá po normálním, nefunguje to prostě. Tak z toho důvodu existuje ta varianta toho String Loaderu, kde si můžete takhle pěkně nadefinovat ty jednotlivé šablony pěkně v řetězcích a potom dáte jenom render main, jo, a ten zbytek už funguje, takže to je hlavně na takovéto domácí debugování. Trošku rozšíření i ten file loader, který dneska může obsahovat jako base path, to znamená potom všechny šablony, jejichž testy se tam uvádí, tak jsou relativně vůči tomu base path. Takovým určitým rozšířením syntaxe je, že a to bude potřeba zakomponovat, tak si píš, import je potřeba do pluginu dát, protože bude podtrhávat. A taktéž je tam taková vychytávka, doufám, že to nebude těžké v tom pluginu jako udělat. Že máte vždycky, všechny ty značky jsou buď to párové nebo nepárové. Že? A label je značka, která je párová, protože může obsahovat nějaký text, který potom se použije jako do HTML značky label a myslím, že se i překládá automaticky. A nebo může být zapsána jakoby takhle tou zkrácenou formou a v tom případě on použije ten skutečný label, který máte při definici formuláře. Dneska to tam nemusíte uvádět. On je schopen se sám detekovat, jestli ta značka je párová nebo ne. Protože pokud je párová, tak logicky musí někde následovat ten koncový label. A pokud ten koncový label tam nenásleduje, tak prostě chápe, že ta značka je nepárová. Velmi rychlejší bych řekl, že je dneska zpracování filtrů. Zase na druhou stranu je to taková celkem prkotinka. Jako je to zásadně rychlejší, ale není to něco, co by úplně ovlivňovalo výkon té šablony, takže jsem to dal jako poslední takovou featureku tady. A teďka pojďme na ty deprecated věci. Tak to, protože vůbec celý smysl verze 2.4 je prostě existovat tady zaprvé poměrně dlouho a připravit se na vývoj nějaké další verze, která může přijít za rok, možná za dva, těžko říct. A jejím
samozřejmě řada věcí, které se v praxi ukázaly, jako že třeba nebyly úplně nejlepší nápady, nebo se ukázaly, že vlastně nejsou potřeba, ale zbytečně jako zesložitujou aplikaci a tak dále, tak řada věcí je deprky. Té verzi 2.4 by měly všechny fungovat, jo? Ona by měla být fakt téměř 100% kompatibilní. Jsou tam samozřejmě určitý změny, ale je jich úplné minimum. Ale co je, čeho je tam hodně, tak je prostě těch míst, kde máš to upozorní, hele, to, co používáš, tak už další verzi nebude podporované. Takže je tam řada míst, kde vyskakují nějaký notisky. Je to teda uděláno tak, že tady si toho všiml Medhi, tak jsem tady daleko obrázek, že on vám vždycky, jako, když se to objeví, neříkám, že vždycky, ale snažil jsem se, pokud možno vždycky, aby vám i napsal, jako, že to, co používáš, tak už je deprecated, použij něco jiného. Ale to hned takhle bývalo jako celkem standard, jo, že řeklo to, něco je deprecated, použij něco jiného, ale je to tak i tady v tom latéčku. Takže první taková věc, která je možná to nejstarší, co možná znáte zlaté, tak jako dává s Bohem loučí se, a to je vykřičníček na začátku, který značil, že pro mě nás se nemá escapovat. Namísto toho je tady no escape. Důvod je úplně jednoduchý. Napsat vykřičník je strašně jednoduché. A spousta lidí ani neví, co to znamená. A myslí si, já jsem fakt byl ve firmě, kde byla situace, kdy kodér se setkal s tím, že občas se mu nějaký text escapeuje dvakrát. Bylo to tehdy, když měli text, který byl uložený do databáze jako HTML, a on ho vypsal a zjistil, že vlastně tam double escaping, a někdo mu řekl, jo, tady v tomhle tam případě musíš použít vykřičník. Když to stalo po druhé, tak mu zase řekli, použij vykřičník, a on řekl, aha, a začal všude používat vykřičník. A to je to, jak ho těžko někomu vysvětlit. Pokud znáte trošku React, tak tam na podobnou věc mají řetězec, který není ani no escape, ale je mnohem další. A je to něco ve smyslu danger, nebezpečí, všichni umřeme, konec je ta záhuba, fakt tohle to neescape. Takže já tady zůstám u toho no escape, ale jako vykřičník nemá smysl už dneska. Takže je to věc, která se velmi jednoduše upraví v těch šablonách, ale má to dobrý důvod, proč jde pryč. Věc, kterou jsme možná ani netušili, ale v Laté šlo psát, používat PHP zápis. A byla to věc, která tam byla, neřekl bych úplně podporovaná, ale tolerovaná z důvodu zpětné kompatibility. A dneska už jako proto není důvod. Jednak tam existuje přímo makro PHP, to je ekvivalent, jestli znáte, otazníček. Otazníček nebyl úplně srozumitelný, co dělá, takže místo něho je tam teďka to PHP, které je srozumitelnější, takže do něj můžete ten PHP kód převést. Takže když se objeví někde PHP, tak vás na to upozorním. Jak jsem zmiňoval, tím, že přichází providery, tak v podstatě myslí všechny tady tyhle ty lokální proměny. Oni fungují, nadále se tam vytvářejí, nějakým způsobem se emulují a tak dále, ale v případě, že váš kód na ně spoléhá, tak je dost možné, že to bude chtít nějakou jinou úpravu. A buď teda si žádnou přímo po tom provideru, nebo nějak to nahradit. A si to nebudu teďka říkat, v takovém případě prostě napište na forum, nějak to tam budeme řešit. Každopádně není dobré používat tyhle ty interní proměny. Já tady mám jednu interní proměnu, kterou jsem, jo ano, to jsou ty providery, to už jsem to ukazoval. A pak to mám jednu takovou speciální proměnu, která nebyla interní nikdy, ale která mizí společně tady s těma interníma, a to je proměna template. Ta se používala v podstatě za prvé k volání filtrů, což nahrazuje právě ta možnost používat inline filtry. A dále k získávání nebo zápisu parametrů. Pro získání parametrů může použít this get parameter. Nicméně přístup k globálním parametrům většinou jako nevěstí úplně nic dobrýho, takže kdybyste narazili zase na nějakou věc, který jste to používali, která vám tam vadí, tak napište na forum, můžeme to zkonzultovat a zjistit, jako proč to tak je. Všechno se dá upravit. Ještě, to bych tady chtěl říct, ještě stále je to ve verzi, která je beta, která je testovací, nějaký RCčko teď už. A dokud to v té fázi je, tak můžeme cokoliv měnit, prostě nic není pevně ráno. Takže k tomu nepřistupujte tak jedním způsobem, ježišmarja, mi tam nic nefunguje, co teď budu dělat, ale prostě normálně napište.
jakmile vyjde stable, tak potom už se s ním docela špatně jako něco dělá, protože kdybych chtěl, tak mě utlučou klackama, že dělám BC breaky a tak dále. Takže jako využijte toho, v testovací fázi to nějakých 24 dní a já už cítím, fakt jsem to hodně hrotil, tlačil jsem přes free denně nějaký tweet, pojďte testovat a tak dále. A už cítím, že ta vlna toho testování jakoby odpadla, sice jako je cool, že to třeba Slevomat přešel, což je až takové děsivé trošku, ale je to potřeba, pokud jste nevyzkoušeli své aplikace, tak to udělejte, protože jako já nechci čekat další dva měsíce, jako že někdo bude testovat nebo ne, prostě buď to testování, buď to člověk cítí, že se to děje nebo se to neděje, a pak nemá smysl to odkládat dál, takže pojďte co nejdřív, prostě připojte se na fórum, kde je na to vlákno, kde se to testuje, kde všechny ty věci, nebo všechny, hodně těch věcí už bylo nějakým způsobem vyřešeno, takže pojďte vyzkoušet své projekty o víkendu, stejně hnusně, co byste dělali jiného, že jo, než testovali dva šverku. Některý makra, který mizí, tak mizí makro use, po kterým asi se tam bude hodně stýskat, že pokládám, že nikdo z vás vůbec neví, co to dělá, ani já jsem si nebyl úplně jist. A makro status, který můžete odeslat HTTP kód, to asi nebylo nikdy nějak využito a asi se dá dobře argumentovat proti tomu, že to by ani ta šablona neměla dělat. A ten include blog, který byl vlastně hybrid mezi includem a zároveň importem, tak vlastně ztrácí smysl, protože ho nahrazuje ten import. No a zároveň tady máme, já už jsem zmíval to Nulatu BR, které nahrazuje Breaklines, i bych řekl s lepším názvem než Nulatu BR. Problém stripu byl ten, že strip fungoval v runtime, což znamená, že se to všechno vyrenderovalo, pak se z toho odstraňovaly mezery, takže to bylo určitě pomalejší než ten spaceless, který je compile time. Ale hlavně on tam byl celkem jako vychytaný regulární výraz, který dokázal najít elementy pre, nebo text area, nebo ještě nějaký, nebo string, script, a ve kterých ty mezery neodstraňoval. Ale v případě, že se to pustili na poměrně hodně velký kód, tak mohlo dojít k chybě, to je taková takový ty backtrack limit, a prostě mohlo to selhat nějak, takže mně se to ani nechce jako řešit nějak opravovat ty reguláry nebo tak. Říkám si, že je lepší prostě mít ten spaceless compile tam než strip. No a poslední taková dvojice, safe url jste asi nikdy nepoužili, protože ono se automaticky používá, to se dává automaticky, když máte třeba ahref, a nebo máte imgsrc, tak on všechny tyhle ty odkazy čekuje, jestli tam není náhodou nějaký podvodný JavaScript nebo nějaký něco, co by tím nemělo projít. Takže ten check url se nepoužívá, ale dalo se tohleto čekování obejít tím, že jste tam dali no safe url. A problém toho no safe url bylo, že vůbec nebylo jasné, co to dělá. Jako ono to říká něco jako, že nechceš, že to, co tam dáváš, není bezpečné url. Tedy to v podstatě jako to no safe url spíš působilo dojmem, že chcete, aby to url očekoval, než aby ho neočekovával. Takže z toho důvodu to nahradilo tady to check url a no check url, což potom i líp koresponduje s tím no check, který se dá použít právě pro nečekování těch content typeů u bloků nebo nečekování u toho for each. A taková jedna věc, taky on vás na to upozorní, bude to fungovat nadále, ale prostě s upozorněním. On dřív uměl rozeznávat konstanty a pokud jste napsali prostě nějaký řetězec, myslím minimálně tři znaky velkýma písmenkama, tak to chápal, že to je konstanta. Takže tam neprobíhalo takový to standardní, že to bere jako řetězec, přijá uvozovky, ale v tomto případě to bere jako konstantu. Což jako mohlo způsobit, že jste někdy napsali eur a on to chápal jako konstantu eur. A jelikož PHP sama o sobě neobsahuje žádnou konstantu, která by neměla potržítko globální. A jelikož si nemyslím, že úplně věc, kterou běžně člověk dělá, je, že si vytváří globální konstanty, které používá v laté, tak v případě, že je něco zapsáno jenom velkýma písmenkama a neobsahuje to v sobě žádný potržítko, tak už to jako konstantu nebere a bere to jako řetězec. Takže kdyby snad byla ta situace, že byste tu konstantu pak chtěli mít, tak je to potřeba napsat jako volání funkce konstant. Tak, a co do příští verze? No,
Já jsem tady ještě nezmínil jednu takovou dobrou jako vychytávku, že latte funguje, nebo 2.4 bude fungovat s PHP 5.4. To stejně platí pro Tracy. Důvod je ten, že tam to má trošku smysl, jako držet tu podporu pro širší verze, než je PHP 5.6, kterou bude vyžadovat zbytek netem. A taktéž ta podpora, nebo omezení podpory pro 5.4 a 5.5 se ukázalo, že tomu latte ani Tracy nepřineslo vůbec nic. Takže to bylo zbytečné omezení. A předpokládám, že ani ta další verze nebude nutně pro sedmičku, ale mohlo by být třeba pro tu částku. Uvidíme, až jde. A co bych tam rád udělal, tak protože opět jako tím, že člověk už to přepsal několikrát a používá to nějakou dobu, tak dneska si myslím, že to, co je nejméně pohodlný, tak je psaní vlastních nových makr. Že to je věc, kde by se dalo jako nejvíc zapracovat a já mám představu, že bych to asi úplně kompletně přepsal, nebo kdyby se na to pustil někdo jiný, byl bych radši, bylo by to asi dřív za rok. A právě pro mě to bude naprosto nekompatibilní, jelikož si myslím, že tolik lidí zase ty makra nepíše, takže by to neměla být nějaká jako zásadní věc. Pro uživatele, pro ty, kteří používají, píšou jenom šablony, by tam žádná nekompatibilita být neměla. Takže já bych tam, já ještě vrátím, takže bych tam docela rád dal nějakou podporu pro AST-čko, což zase vzhledem k tomu, že to podporuje kompletní PHP syntax, není úplně tak nejjednodušší. A prostě ty makra by se psaly příjemnějším způsobem. A ještě tady jedna věc, kterou mám vlastně hotovou, jenom nevím, jestli ji tam dávat nebo ne. A to je možnost, že můžete si, když se používají globální funkce, tak si můžete nahradit voláním nějaké jiné funkce. To znamená, vy použijete nějakou globální funkci a běžně vidí se globální funkce používají. Já vím, že se docela používá JSON encode, nebo používá se encount, který v podstatě dneska jako nahrazuje tady to makro len, ale používá se date a takové věci. A že byste si mohli jako používat nějakou funkci a ta funkce by ve skutečnosti, tak jako si filtr, řeknete filtr len, mě bude řešit tahle ta funkce, tak byste si řekli, count bude řešit tahle nějaká funkce a prostě byste si funkce tam namontovali. Ale nejsem si jistý, jestli to potřeba. Jo, že si říkám, že většinou se ty funkce používají, protože člověk je zná jako globální, ví, co dělají a dost často když potřebuji něco mapovat, tak jsou to právě ty filtry, takže nevím, jestli tam dávat. Každopádně je to nějakým pull requestu tam téměř připravená záležitost. Tak, takže to je takové představení slušné latte a 4. Tak jestli máte nějaké otázky k tomu? Jo, ty to máš na aplikaci. Jestli někdo zdou teda? Jinak tady, za tebou ještě. Iny je vždycky striktní, no. Lze to vypnout tak, že půjdeš na array a nedáš tam parametry, chci, aby jsi fungoval dobře. Jako zrovna u in array fakt jako vypnout striktnost je obrovský riziko. Tam stačí, aby tam byl jeden jediný, jakmile v tom pole bude třeba jednička, tak to prostě přestane fungovat. Jako. Tam to už je vypnout. Bude dál existovat include, už se vidím, až budu pěknout, že ty jsou to nové import, anebo include. No tak jako na include se vůbec nic nemění. U toho importu jde, že tam vkládáš ty bloky. Jako takhle, ty makra, ty názvy a tak dále nejsou finální. Jako pořád je možná tam pracovat. Prostě až vyjde stable, tak konec. Takže pokud kohokoliv napadne, jak to pojmenovat lépe nebo něco takového, tak jako určitě napište, dá se s ním něco udělat. Mě to zní jako jinak, já v tom include vidím, že prostě synka vkládám nějaký obsah, nějaký žablony, když v tom import vidím trošku něco jiného, že jsem si dovedu jako naimportovat nějaký featurey, ale jako už mám tady taky samozřejmě zkreslený pohled, jo. Proč si neudělal for each jako separovnou metodu, pak by se nepřepisoval proměna, ale pouze by se vytřeba to řeší stran backup a restore. Jo, jakože když by se to, hele, nevím, jestli je to úplně dobrý, protože jednak si myslím, že by to byl BC break, protože je dost možný, že někdo po tom ukončeným for EG ještě počítá s tím, že bude s těma proměnýma, který mu tam vznikly, budou pracovat. Třeba jenom proto, aby zjistil, jestli vůbec nějaký cykly proběhly, tak zjistí, jestli se ta proměna vytvořila nebo ne. A, ale,
ale jako nevím, no, tak jako samozřejmě dalo by se to ošetřit nějak jinak. Mně připadalo důležitější na to upozornit, že ta chyba tam je, než to řešit nějak. Spaceless řeší pre, Justice a řekněte se, další cyklý kód? Ne, ne. Je to o tom, kde ho použiješ. Jo, prostě on použijí ho jenom v místě, kde tyhle ty věci nejsou. Já jsem nad tím přemýšlel, jestli to tam dělat nebo ne, ale strašně se mi nechtěl. Takže mi to možná všechny potom. Jo, prostě nepoužívat to v tom místě, kde... Já celkem chápu, asi kam míříš, prostě dát si na body, si dát rovnou spaceless a mít tenhle ten. Uvažoval jsem nad tím, ale pak jsem zjistil, že ono to není tak jednoduchý, protože to by znamenalo, že to spaceless se musí promítat nějakým způsobem i do inkludovaných věcí. A to je vlastně teďka téměř nemožný, jo, protože ty inkludované šablony se kompilují separátně a tak dále. Takže tuhle tu věc umělo dělat právě to runtime strip, nebo že ten strip byl prostě drahý. Nemělo to smysl dělat. A i si říkám jako obecně, že ono je to vlastně trošku jedno, jo? Že tady se člověk, že tím, že ti to projde nějakým gzipem, tak jako na tom neušetříš vůbec žádný byty a že jako strávit na tom prostě, já nevím, 3 dny, děláním dokonalého spacelessu, tak mě to nepřipadlo úplně jako ta důležitá feature. Pro řádné otestování potřebujeme pougradat knihy třetích stran. Máme víc času než třeba týden do vydání stablu. A no, tak já potřebuji mít představu, že to jako někdo testuje nebo něco takového. Prostě ve chvíli, kdy to fórum umře a prostě nic se tam neděje a evidentně, já už mám takový trapný pocit, že už jsem napsal na blog, už jsem napsal 50 tweetů, jako pojďme testovat a už si říkám, že mě už každým dalším prostě 100 lidí unfollowlo, takže já už jako nemám moc možnost s tím něco dělat. Takže pokud třeba tam napíšeš, hele, teďka budem příští týden, budem testovat nebo přes příští, tak se prostě domluvíme, jo, tady seš. A jako nebudu to, ale zase na druhou stranu ve chvíli, kdy se na tom foru evidentně už nic neděje a nemáš pocit, že by někdo jako testoval, tak není úplně důvod ten stable nevydat. Takže já proto jako neuvádím verzi, já neuvádím datum, že toho a toho jde stable, já bych ho nejradši vydal ve chvíli, kdy to bude co nejvíc otestované. Ale klidně se domluvme. Ne, no. Sorry, to je, jako jsem chtěl říct, že taky čekám na auto-wide, protože v tom je prostě break, takže... Asi možná víc čeká, lidi čeká, kdyby auto-wide. Jo. Ono už je to asi nějaký půl rok, jsme to vytvořený, ne? Ale Filip to nechce mrznout do té doby, než se netestabilizuje, aby tam nebyly další místní breaky. No to je takový... Vy se můžeme zaštěvovat. Vidí tu dobu líp. Takhle, já momentálně dneska jako naprosto nemám vůbec nic, plánu, nebo není vůbec nic, co bych už do toho neteděl. Já už ani na to nemám, nechci do toho investovat vůbec žádný čas. Jsem do toho fakt teďka dal jako strašně moc času a nemůžu už do toho víc dělat. Takže na tom se vůbec nic už nezmění. Takže jestli to můžete přidat takhle Filipovi, tak... Nemá nikdy nejmerčové? Ty providery jsou potom v laté, jako když je to DIS, pomlčka, myslím, provider, pomlčka, název toho provideru. Tak jo, díky za pozornost.